Dobrý den, moje jméno je Petr Slaný a vítám vás u prohlídky bytu k pronájmu, který se nachází v novostavbě bytového domu na exkluzivním místě hned vedle galerie Vaňkovka na ulici Fuchsova v Brně. Jedná se o nově postavený bytový dům Palác Trnitá, který nabízí luxusní bydlení v nově budovaném jižním centru Brna. Byt je dispozičně řešen jako 3+KK o velikosti 102 metrů čtverečních. Je orientován na dvě strany domu a je k němu velký balkón o velikosti 12 metrů čtverečních. Byt obsahuje 3 neprůchozí pokoje, balkón, velkou předsíň, koupelnu a samostatné WC. Kuchyňská linka má desku z přírodního kamene, obsahuje všechny integrované spotřebiče a nabízí maximální uživatelský komfort. Byt je na míru zařízený luxusním designovým nábytkem a vybavením, a to kompletně s výjimkou jednoho pokoje, který je ponechán prázdný pro různé možnosti využití nájemce. Největší místností je obývací pokoj s kuchyňským koutem. Z toho je vstup na balkon orientovaný do klidného vnitrobloku, kde se nachází soukromý park. Další dva pokoje jsou orientovány na druhou stranu domu a je z nich krásný výhled na Petrov, který představuje jednu z brněnských dominant. V předsíni a v ložnici jsou umístěny velké vestavěné skříně, takže byt nabízí i dostatek úložních prostor. Všechny pokoje jsou vybaveny klimatizací. V ložnici jsou na oknech elektricky ovládané předokenní žaluzie. Ve volném pokoji na oknech s panoramatickým prosklením jsou vnitřní stínící rolety a v obývacím pokoji jsou elektricky ovládané venkovní stínící rolety. V bytě je zavedeno optické datové připojení na internet a televizi. Celý byt je také vybaven dálkově ovládaným ambientním osvětlením. K bytu je možné užívat soukromý park umístěný ve vnitrobloku. Navíc je možné si pronajmout jednogarážové stání přímo v suterénu budovy. Obrovským benefitem je lokalita, ve které se byt nachází. Dům stojí přímo vedle galerie Vaňkovka a je tudíž přímo v centru oblasti, která v současné době zažívá nebývalý rozvoj. Město Brno zde buduje nové jižní centrum. V okolí je postaveno spoustu nových kancelářských budov a byt tak nabízí bydlení v pěším dosahu ke všem z nich. V blízkém okolí se nachází veškerá občanská vybavenost. V pěší vzdálenosti jsou zastávky autobusů, tramvají a také vlakové i autobusové nádraží. Věřím, že vás nabídka bytu zaujala. Neváhejte mě kontaktovat pro bližší informace, případně domluvení osobní prohlídky. Za realitní kancelář Slan & Partners vám přeji krásný den.